Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího předmaturitního videa. Tentokrát nás čeká trocha geometrie, respektive planimetrie, nebo no prostě z nějaký počítací geometrie. A zadání toho příkladu je následující. Obvod kosoštvrce jsou 4 odmocniny z 5 cm. Délky jeho úhlu jsou v poměru jedna k dvěma a my máme za úkol určit obsah tohoto kosoštvrce. Jo? tak se do toho puste, vyřešte si to. Napište mi do komentářů, kolik vám to vyšlo a jak jste na to šli. A já půjdu na řešení. Jo? Tak, co víme o kosočtverci? V kosočtverci víme to, že to je jo, taksi, geometrický útvar, který má všechny čtyři strany stejně dlouhé jo, a, a má tady jako trošku různý úhly. Že? Je to kosočtverec, skosený čtverec. A, to znamená, ty úhly nejsou 90 stupňů. Jo. Dobře. Zároveň ještě má rovnoběžný ty vždycky ty protější strany. Že jo. Ale to na to jako úplně potřebné budeme. A potom ještě u víme, že má na sebe kolmý úhlo příčky. Jo. Každý kosoštverec má úhlo na sebe kolmý. A my máme za úkol spočítat obsah. Že jo. Pojďme na tu úlohu jako od konce. Jak se spočítá obsah kosoštverce? Dá se to udělat dvěma způsoby. Jeden způsob je samozřejmě ten, že si ten kosoštverec posadím takhle jako naležato. to, jo, a řeknu, že to je vlastně ta strana, třeba řekněme strana A krát výška toho kosočtverce, že jo, jo. tak tímhle tím způsobem tohle by co by platilo samozřejmě i pro rovnoběžníky, že jo, jo, je speciální případ rovnoběžníků, akorát ten rovnoběžník může vypadat třeba i takhle, jo, tak tohle by mělo taky obsah strana krát výška na tu stranu, jo, tím kosoštverec je specifický v tom, že, že vlastně všechny ty strany jsou stejně dlouhý. Že? A, no. Takže to je jeden způsob, jak spočítat obsah. Že? Z obsah toho kosoštvrce se dá spočítat jako strana krát výška na tu stranu. Jo. Existuje ale ještě i druhý způsob a, a já to jsem to schválně tady takhle udělal, protože to je způsob, na který se jako občas zapomíná. A to je to, že ten kosoštverec, nebo ten obsah můžu spočítat pomocí jeho uhlopříček. Když se podíváte na ty úhlopříčky, a my bychom si ten kosočtverec takhle doplnili na obdélník, že jo? Já si to tady jakhle doplním, jo? na obdélník. Tak vlastně v tenhle ten okamžik ta kratší úhlopříčka je stejná jako tahle ta strana toho obdélníku. A ta delší úhlopříčka je strana tohohle z toho obdélníku, že jo. A teď, jak jsem to doplnil, tak tyhle ty dva trojúhelníky jsou stejný, tyhle taky, tyhle taky, tyhle taky. Takže vlastně ten obdelník má dvakrát větší obsah než ten kosoštverec. Jo. Takže já můžu ten obsah toho kosoštverce spočítat taky jako tahle strana krát tahle strana. Že jo? Děleno dvěma. No vím, že kolik je tahle strana? No to je ta kratší úhlopříčka. Takže já napříč, napíšu třeba uhlopříčka jedna krát tahle ta strana je ta druhá úhlopříčka, takže druhá úhlopříčka a tím bych dostal obsah toho obdélníka. Já chci ten kosoštverec, takže to musím vydělit dvěma. Jo. A protože já tady mám informaci o těch úhlopříček, úhlopříček, o těch úhlopříčkách, pří, úhlo <laughs> úhlo tak uh, to budu dělat přes ty úhlopříčky, ne? Jo? Tak jo. Tak já si to tady takhle odmáznu. Tak mi to tady nezavazím. A pojďme se teda zkusit dopočítat toho, jestli bychom náhodou nemohli jako určit délku té uhlopříčky. Jo. Tak co já ještě vím o tom kosoštvarci? Vím, že obvod jsou čtyři odmocniny z pěti, že jo? A protože má čtyři stejné strany, no tak jedna ta strana bude muset být odmocnina z pěti, že jo. jo? A ty uhlopříčky jsou na sebe kolmý. Takže tadyhle mám pravouhlej trouhelník, že jo? A ten pravouhlej trouhelník e, vím, že je tvořený vlastně vždycky půlkou úhlopříčky a druhou půlkou té úhlopříčky, že jo? nebo půlkou tý druhý druhé úhlopříčky. A že ty úhlopříčky jsou v poměru jedna ku dvěma. To znamená, že tahle úhlopříčka je vlastně poloviční oproti téhle, respektive tahle úhlopříčka je dvakrát větší než tahle. Že jo? Jo, ten nákres není úplně přesný, ale to, to, vůbec jako nevadí. Že jo? Takže pokud by tahle půlka byla, řekněme, označím si jako x, to je úplně jedno, že jo? no tak tahle musí být dvakrát větší, takže 2x. A můžu z Pythagorovky teď konc, protože tady mám jenom jednu tu proměnou, dopočítat, kolik bude to x. Že jo? No tak si napíšem Pythagorovku. Takže píšu Pythagorovku. Ne? Tak, jedna odvěsna na druhou, takže x na druhou, plus druhá odvěsna na druhou. Já to radši napíšu takhle, 2x to celý na druhou. že jo? Se rovná odmocněna z na druhou je 5. Jo. Aha, dobře, takže co to tady máme? Máme tady, že x na druhou plus 4x na druhou se rovná 5 a tudíž 5x na druhou se rovná 5 a tudíž x na druhou je 1 a tudíž x je 1 jo. Aha, no tak to... To je, ale, to je ale krásný, ne? Takže tahle 100x je 1, že jo? Tohle 100, 2x, teda, tahle kousek té uhlopříčky bude 2, že jo? No? A tudíž tahle uhlopříčka je dlouhá kolik? No, 2x1, že jo? 2, takže ten obsah bude uhlopříčka 1 je 2 krát uhlopříčka druhá je čtyři, děleno dvěma, abychom nepočítali obdélník, ale čtverec, pokrátím a jsou to kolik? Čtyři. Že jo? A čtyři co? <laughs> čtyři co? <laughs> čtyři centimetry čtvereční. Jak to, že jsou to centimetry čtvereční? No, protože ty rozměry byly zadaný v centimetrech. Že jo? A jsme hotoví. Jo? Šlo by to dělat i jinak? Určitě šlo. Určitě šlo. Jo? Uh, <laughs> Nechtělo by se mi počítat tady nějak tu výšku, jo, prostě v tom, v, tom, v tom kosoštverci bylo by to... Stejně bych asi musel spočítat nějak tyhle strany a tak. Přijde mi to jako, že by to bylo jako zbytečně složitý, jo. Tak jo, super. Takže když byste náhodou potkali u maturity kosoštverec, tak nezapomeňte, že obsah kosoštverce se nemusí spočítat jenom jako strana krát výška, jo, ale taky třeba jako součin úhlopříček a polovinu z toho vzít. Jo? Tak jo, díky moc, mějte se krásně a víc videí najdete na Matematikátoru. Dole v popisku pod videem jsou odkazy na moje kurzy maturitní, i na příjmačkový, i na LandTube tam máte odkazy. Na LandTube děláme například i češtinu nebo angličtinu. A já se na vás budu těšit v dalším videu. Mějte se hezky. Čau.